Nazdar, psychopati. Pokud jste viděli přišli do dosah, tak víte, že za prvé jste s miliardama a za druhé, že Pepos má dneska narozeniny. 4.12 a už mě volá Likvouš a to říkal, že budou nejdříve 12, protože od sociálky Pepos dostane full verzion tabakos, chlebíčky, zákusek nebo dort, ale ne vajnos a vodkos, logišem. Tak konečně papa. No čauky, hele. Čus? Ano. Chvilku tady zdrhel, tak přesně ve 12 jsme doma. To ne, kámo, já přijdu až, jak jsem říkal, k večeru. Já už jsem doma. Takhle, tak jak jo, dobrý. A vzal bych třeba Edíčka, můžu vzít Edí? Edíčka. Ne, jo, jasný, že jo. Takže já nevím, třeba pátá, šestá, ale ještě se ozvu, jo? Jo, v pohodě. Tak jo, jebingos, čus, čus. Jebingos, čus, čus. Jo, dostal jsem litr? Zavoláme, že se dostal litr, že napadlo, že by, a když má hlad, jsme zajeli za maminkou i dát litr. No? A litr se dostal? Co jsme dostali? Jestli jsi dostal litr? Ne. Jak to? Já jsem s majkou. Jak to? No, že nám udělá nákup, koupila ty chlebičky, ten dor, tak jsme dostali vůbec. No ne, tak to měl jakoby Pepa, ale za to opatrovnictví, víš, jestli ten litr. No, já jsem se bavil s tou druhou sociální, s tou Huckou a ona to musí vyřešit nějak sama, to piškové debil. Aha, tak výhledově. Dobroš, tak jo, já ti ještě se vozvu. Jebingos, čus, čus. Jebingos, čau, čau. Čus. Tak jste slyšeli, údajně ten litr nedostal, ale je to herec. Dostal, nedostal. Nicméně, já si po své činnosti a výhledově dalas. Deščos, 2 hodiny. Moulinka. Mučajs. Ano, ročinku, ročinku. Ano, udali jsme si hají na chvilku. Nicméně opět. Jako už. Říkal jsem kámo, že stavím se nějak odpolko, prostě, ne. Co se děje? Kámo, dejte si dort, dejte si chlebíčky, dejte si oslavu. No, čau, Aleši. Čus, ano. Ale ty jsi mi říkal. Ano. Ještě se repletu, že máš pro pika vodku. No, no. Jo, no tak teď nebudu nekupovat pivo už, kámo. No, tak mu dám nic. Tak mu dej víno. Jo. No, protože když se napije vodky, tak pak si mění vyzření, protože všichni vyjazuje a to, co to jako nechci. No tak si nějak jako připijete jenom, nebo vajnost jenom. Já se podívám do auta, já tam mám vajnosti, víš, já už právě nechci do žádného krámu, já už jsem to koupil, nějaký vajnosti tam budu mít, no. Dobrý, tak jenom víno. No, nebo Edi si vydá vodku. Jo, dobro, už to vymyslíme. On i prší, víš, já jsem stál, no furt prší, kámo. Je, já vím. No, takže, ale uvidím, protože já pak si rovnou na Hrádek, víš, pokračovat. Jo. Ale tam to je nic moc, jako na Hrádku teď, no. No, jasně. Tak, ale... No, ale když nepřestane, tak já nevím, do hoďky, tak prostě pojedu asi tak. Dobro, dám vědět, jo? Dobro, tak je bingo, čus. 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 To slyšeli. No nevím, no, tak mu dám vodku, fajnost, nějak to vymyslíme. Jo, a on zase bojí, že je to ročinku, že by vyhodil Likvouše a Likvouš by musel jít pod stan. Co tam máš ročinku? Petku, dám mu petku prázdnou a má to. Zas. Ano, ročinku, dáreček. Každopádně mám tady vejce, ovoce pro ročinka, pro Pepuse, ještě jsem vzal teda. Čokošku, uvidíme jak s tou odkosou, boty na běhání, různé doplňky, NOčka, spalováky, proteinus tam mám, tyčko se, no a neprší pivosové, neprší, ale uvidíme, to znamená, půjdu zavolat Edičkovi, možná hned, zavolám Edičkovi a
Naberu ji do bytu posléze. Možná tam nechám kameru a skočím ještě pro pivo, uvidím, to se ještě domluvíme. Nebo vajnos, co tam mám. Pak hrátkos a večer přijede my wife se Sašenkou. Vezme Téďu a uvidíme. A Finku, takže kolik máme? Za 10.04. Jo, ale je to zase takový vachrlatý. Takže Edíček, jak je na tom, to znamená, že bych jí řekl, teď vyjedu. Uvím, jaký bude provoz. Tak nějakých ve čtvrt. Radši ve čtvrt, jestli teda bude u rodičů. Ahoj. Čau Edíčku, kde pak seš, co děláš? No, čekám, že budeš teda volat. Ano, tak no, volám. Tak no ale tak já teď vyjedu z baráku, takže počítám, aby jsme to měli na pohodu. Tak třeba, já nevím, podle provozu, ve čtvrt budeš hotová, ve čtvrt můžeš být? Jo, no, no, jo. Jo, ve čtvrt. Takže tam si mě vyzvedneš. Jako vždycky, jo? Jo, jo, jo. Dobře, tak jo, jo, tak pa, čau, čau. Jo, čau, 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 čau. Takže jste slyšeli a my jdeme klasicky do los. Aktuálně mám přesně čtvrt a jsem téměř here. Je tady Edíček? Ne. Takže budu muset zavolat. Není. Edíček! Krásná oranžová! Vynikající Edíčku, ty moje lásko. Ty moje lásko, to bych potřeboval, abys mě jenom podržela. Podržela, podržela. No, to zru. Co? Podržela. Zdravím Edíčka, dneska je oběd krásná, vynikající. Máš tu budičku jako ty, zavři. Jako co? No ty, no, jak záchranáři jsou. No, Baywatch, Baywatch, no já pak ještě musím na hrádek. Jo, tak ještě do pecky na hrádku, víš, takže tam půjdeme. Dáme tam nějaký darkose, vajnosy chtějí, protože oni dostali od sociálky chlebičky, dort, tabák, všechno, jenom ne Edíčku chlast. To je vidět. Jenom ne chlast. Všechno mají, jenom nemají chlast. Tak, jdeme se teda za barunečkem, tam taková ta klasika, a ono bylo i šeredně, víš? No jasný. Takže jsem zjistil, že mu vlastně dluží ty miliardy, kdy mu to daj. Jo, taková ta klasika, Rakousko, Německo, USA, já nevím co všechno, prostě přiletí helikoptér pro něj. No, jo. Ale jak se máš, Edíčku? No, tak furt něco, víš. Furt lítáš? No, no, včera v práci, dneska nákup, to je taky, moje dcera, ta je furt nemocná, takže maminka musí se starat. No, tak, tak. O 25 letou. Já se taky pak musím starat o maminkou, takže o dcerušku. Šášu, šášu. Sašenku. Já vím, Alexandrínu. No jo, takže my tam půjdeme nahoru. Já teda nevím, jestli dám zvajnost, jestli pak možná ještě s kým skočit třeba pro pivo. Protože mě Likou říkal, nenos vodku, protože ona se tak bude všechny vyhazovat, Pepa. Pepa. Takže tam předpokládám, že tam je ještě asi ten Sandokan. Nebo ta Šenčel. Likou už volal teďka před 5 minutama, no. Kdy pro mě přijde, říkám teď. Už potřebuju, víš? Že jo? Ne, že něco prý chtějí připravit, tak já nevím. Takže já říkám, no, já říkám, hele, ale pro mě přijede za 5 minut, jo, takže za 10 minut tam tak nějak budem, no. Překvapení. To ne, mě neřek co, jenom jo dobrý, tak už nevolej. To asi dort cvičky, víš? Asi tam volí ta rakety. Oni dostali, tak dostali to zdarma a říkám, jediný co tak chlast nedávaj, no. Takže mi volá, jako staví se, máme tady zákusky, chlebíček nebo dort a já říkám, no a kde jsi to vzal? Jako, on to vydal, jako že by to on koupil. Jasný. A pak samozřejmě ne, že jo. Mm-hmm. Takže kdyby nebyla sociálka, tak ale hlavně nemají chlast. To je takový to. Jo, a tabák dostali, ale tady tabák. Nebo Pepa, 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 Pepa. Počkej, a narozeniny má kdo teda? Pepa, Pepa. Jo, to Likou už to měl, počkej, to měl naposled svátek a to měla jeho maminka narozeniny. Jo, ano. Jo, takže teď Pepe, ten na vozíčku, víš? Mm-hmm. Pepa, Pepa. Dáme nějaký parkingos rychlej a uvidíme, co na nás vymysleli. Kolik mám si vajnosů, Edíčku, si myslíš? Mě se neptej. Jo, jak cigaretky jsem tě nězal. Cigaretky, Edíčkovi, ty to máš ráda? Na? Jo, ty máš ráda? Cigaretky, jo, ty jsou to, ty máš jsem ráda? Jsem to taky omezila. Jo, i kouření také?
Mm-hmm. Jo. No alkohol úplně jako zero. Opatrně, no. Dobro. Tak no, jdeme na parkingos. Takže mám tady, co jsem vzal, to nikdo nechce, toto. Vodka, ještě čokošku a možná teda bych tam skočil ještě pro pivo, teoreticky. Uvidíme, co tam vymyslíme, co mají za překvápkost. Ježiš, já nemám ani tašku. Už se to válí po zemi. Už se mi to válí, jedíčku, po zemi. Já si vezmu tuto mi. Já musím si vyprat, ona je trošičku už taková, vidíš to? Já jsem už herec, jedíčku, já jsem herec. Tak to aspoň tak hodím. A čokoládu jsem vzal nějakou. Má rád sladký, víš? Nějaká čokoláda. Já už jsem připravený, tady mám, vidíš, zásoby už. Nahrádek. No jo. Nemá tam s kým spať. Doufám, že se mnou půjde jedíček někdy spať. Spát. Spát. No uvidíme. Chci si tam zatrénovat trošičku, víš? Tam zatrénovat. Ty to znáš. Tricáky, bicáky, kokosáky. Trapézáky, počkej, tam ještě čudíček dám. No, ty to znáš, jedíčku. Hele, holoubkové. To musí jak říká, čejka, ne? Nebo jak se tomu říká? Čejka? To byl takový ten herec, čejka. Ty vždycky dělal, že jo, dělal takový dělal ty zvířátka, nebo tu slepičku uměl perfektně, víš, takovou tu. Čejka. Ale čejka byl dělal pantomimu. Jo, když pantomimu. Jo, budeme dělal tu, jo, to dělal. Jo, no. Děláme pantomimu. No a tak co teda tom hrádku stojí? Vidím, krom tebe. Všechno. No, co tam mám, budem dělat fitko venkovní. No jasný, venkovní fitko. Tam já něco musím vymyslet. No tak uděláme vaření, mám už tam karavan, mám to vybavený, mám to takový úplně soukromý, to uvidíš. Vůteček, všechno. Mám to prostě na záchvě. Tak já mu zřejmě asi zkusím zazvonit, jestli to zkusíme, moment. Uvidíme, píšou tady, že někomu možná nebude fungovat zvonek, že byly opraveny minulý týden. Pokud však někomu nefunguje, nech sám za sebe zavolá technikům na kde si domluví. A jsme tady! Tak, jim zvonek ale funguje. Edíček. No a tak, jak to budeš tam mít s tím vařením? Budeš tam mít ledničku? Všechno. Jo. Elektriku tam mám, připojku. Ledničku na elektriku, osvětlení na elektriku. Vaření je na plyn. A topení na plyn. Jo. Ale nic, já nepotřebuju. Mm-hmm. Nepotřebuju se nějak to. Topení, já se zařeju. Tam není jako zima, jedíčku. Tam není, já jsem si za to radši. Ať mi nechvěknu. No tak jako, víš co. Já mám testy ty taky, ale to je taková jenom, víš co, aby na mě nechrát nic. Já si myslím, že oni jsou taky, jako víš, otestovaný. Určitě ten Sandokan, Pepu taky, víš, toho na vozíčku, takže to je tak nějak jako jenom, kdyby si vám měli v sobě uplavici nebo než to více. Takový ty drobnosti. Tak, co teď tady, překvapení. Pojď, jedíčku, tak, překvapení. Oni u nás jedějí, to je pohodě. Čuky, čuk! Happy birthday to you! Happy birthday, milý Pepo. Happy birthday to you. Chci vám ještě jednou. Takový, Edi, psychopat, otvírej. Vypouši, prosím tě, máš ty pod tělem nohy. A to vedle, co máš v kapsách, jsou ruce. Zašítí, já musím zašít kapsy. Ano, děkuji. Je tam někdo, je tam nějaký otvírač dveří? Klíčník. A my ještě myslím, že... Překvapení! Happy birthday! Počkej, myslím. No. Happy birthday! No, jo, co tady je za mokro? Jo. My jsme teď jako vytírali. Ježišmarja, to nevadí. Happy birthday to you! Počkej. Happy birthday! Jo, ty ne. Sandokan! Tak! Happy birthday! Pojď, Edičku! To you! Happy birthday, milý Pepo! Happy birthday to you. Tak, co tady je? Potlask, musíme potlask. Tyjo, 42. 42 roku. A mě je kolik? Jo. A mě je kolik? Mě, kolik je mě? Kolik je mě? 46. Právě. A Likoušovi? 38. Krásně. A Edičkovi? Mě. Edičkovi? Je. Typně, kolik?
41. Perfektní. A, Šenčel? Čo? Kolik je roku Šenčel? 50 mě to. Výborně. A Sandokanovi je kolik, Sandokan? 42. 42? Jo. Ne. Čo? 32, ne? Keta. Tobě on kolik četá. Je? Tobě. On si přidává. Jo, on myslí Pepu. Tak, co nového, chodíš do práce? Jo. Perfektní. On ponoční. Ty jo, chválím tě. Tam to se nebudou uklidit a necháme to výhledově. Ty madrace. Tak, ne, do práce? Já? Ne. Zajtra. Ne, jde pítá u srdce. Do práce? Ne, to. Promiň, já jsem to řekl nahlas. Tak, kdo si to, počkej, soukneme si svíčku, nebo jak to uděláme? Svíčku. Svíčku? Já jsem ji zapalil. Bude fotfokovat? Aby to vonělo trošku. Budeš fukovat jako svíčku? Nebo to necháš? Ne, nebude fukovat. Tak, prosím tě, já tady mám, nevím co přesně, já se ještě možná budu otočit rychle do krámu. Takže pak máme tady vodečku. Vodečku. Připítek vodečka. Ano. Opatrnej. Mám tady vlastně nějaký vajnosti, co jsem měl ještě v autě, tady. A ještě vyskočil pro pivo. No, raději pro pivečku, skočíme nějaké velké pivíčko. Ještě tady vodečka, když tak se rozleješ, nějaký ještě vajnos tady někde vyplat. Ty ne. To jim nechce, to dostane Sandokan. Jo. Červený vajnos. Tady jo, tady je, no. Tak dáme všichni tady nejvíc, já vyskočil ještě co pro pivko. Pro pivko ještě skočím. Jo, dík. Pro pivo. Jo. No, tak dáme si, no to nic, to je, nikdo to nemá rád. Sandokan to vypije. Ale já si připouzírem, já nepiju. To. Jak chceš, ale jakoby symbolicky jenom, víš, tu budeme. Jenom paláčka. Symbolicky, no. Počkej, tak připravíš nějaký klinky. Jo. No. Jo, tak můžeš klinit ty? Teď, ne, já nemůžu. Proč? Já jsem teď pracoval. Aha. Tak je tady někdo, co bylo připravit klinky? Či já jsem... Ne, ta nepřipraví. Ne. Já jsem končil. Tak já to připravím. Ty, prosím, tak já. No. Jaká co, ty to dáš? Pivo a ta, víš? Jo, já jsem tady našla pohled, tak vám. Kdo to více, tak pak si dá to... Ne, hlavně, jestli mě volá, tam když to bude 10 minut. Hele, víš co, já to pak vyksu. Dobrý. Já to vyksu. Počkej, nebo si dáme střižbu. Kolik nás je? Tři... Co? Kolik já nás je? Nechci mě neberte. Jenom na jazyk, já budu. Mě taky ne. Pitečku na jazyk. Já mám tady vodu s citronem. Tak ale by symbolicky. Není důležitý, ale jenom si ťuknout. Symbolicky. Popřátky, a pak více, Šenčel, více, víš? Tak víceš? Nedám. Víceš tady podlahu? Počkej, jeden, do... ne, ne, to nebude. Můj panáka do hrničku. To nejsou panáky jako. Mila? Ale že po mně to víceš, ne? Já vím. No, no tak blad. Já nechci. Víceš to po mně? Já nechci. Díky. Pani. Abych nemusel to vidět, no. Já. Pani, chcete? Ty neznáš? To je Evička. Sandokan, Eviče. Vždycky zapomeneš mě. Já poslou si blbý. Tak si víte. Já povím pani. Tak... No, to je sačna. Sačna. Ahoj. Ježiši. Tak dáme, kdo to rozleje? Chcete? Kdo má ruce? Já ne. Já si připravím. Ty připravím si tam vat? Já ne. Chcete? Nechci víno, já nepiju alkohol. Ne, ani výjimečně. Kdyby tady... Tak jenom to, připitek, jenom to rozleje. Ale jsi na mě taky už zkoušel, ať si s ním připravím. To mám limonádu, chcete? Ne... Lidiček, ne. Limonádu. Jo, to jo. No, já jenom symbolicky, víš. Jedeličku. No. Prosím. A mám koupit pivko? Jo, já už mám tady. Ne, a jenom. Co? Děkuji. Pivko, jo. Chceš já ty limonádu? Ne, já vás budem to. Normálně. Ty co chceš? Jo. Vodku mám, no? Trošku. Napít. Tak trošku. Ne, vodku. Vodku. Tam na tu vodku. No jo, ale potom bude šibe. Malinko ne. Ne, litr kámo, jenom takhle. Dej mu trochu vodky. Symbolika, jakože. Já napadlo mi prostě vodku, já vím, že mi má rád, jako víš. No, jo. Šenče vodku, promiň, co? Šenče taky, Šenče můžeš pít trošku. No, tam bude víc podlahu. Na miláčku. Já to musím, natážeš tu ruku? Jo, perfektně. A kdo ještě vodku si připije? Palenko. Já připiju takhle z flašky. A ty si taky, dáš si trošku vodky? Já to dám, proč? To, tak, a tady dáme si připitek, všichni si ťukneme. Ťukneme si. Tak si ťukneme, čím chceme. Tak kdo má nohy, může se postavit klidně. Jo, to jsme kdo má nohy, tak se může postavit. Šenče se postaví? Postav se Šenče. Já už stojím. Tak všichni si připijeme. Jako? Připitek! Připitek! Pepiku, na zdraví, já ti to sloužím. Počkej, ne křížem. Aspoň ještě 40 roku, jo? Jo, si klidně opřiv u mě, víte? Já mám 42. Ještě tady. A ještě doufám, že máš 43 potom. A až tam bude místo 42, 84.
Tak to už, to už tady nebudu. Tak, co mu popřejete, co mu popřejete? Tak si připijte. Já už jsem přála. Zdravíčko. Tak, kdo rozkrojí dort? Silný, ne? Já tady ještě čokoládku, můžeme na sladký. Čokoládka, jo? Mám rád to. Bude to rozkrojovat? Tady si dort hnedka? Bude to rozkrojovat? Já nevím. A chceš ty? Tak... Já ne, kde bude dort? Kde bude si dát dort? A dáš si dostu dortíku? Dortíčku? Rozkraj dort. Dáš si dort? Edíček rozkraj dort. Máš to připravené? Ne. Ne, to je tady pro... Ne, to je pro tekmy. Pro oslavené. Ale já to neskrajím. 42. To se krají takhle, ne? No to vím. No, tady si tak dělal chudit. Já vím. Ale máš cigáru. Nemám. Jedniček, jestli ti nabídne. Já mám. Hele, ale tu 42 musím trošku odsunout, protože to nebudu přes tu kraj. No, tak můžeme si tam... Normálně to je do toho. Ale počkej, já to takhle dám takhle, ne? No, a pak... Máme si to tam může takhle dělat. No. Máme si pro pivku ještě. Jak chceš? A vy nemáte ten tabák? Že by máme, si... Tabák, tak si ubav tabák. Jo, bude si tabák. Dobře, ale když to krájím, tak jako to budete ještě... Já nekurím. Já vím. Tak. 42. 24. Kalamita. Vypadá se 24. Od toho jíš, dáme ty. Není, kolik? Tak 20. Cítíš se na kolik? Na kolik se cítíš? Na 35 maximum. To boju. To je dobrý. Já mentálně tak na 15 a fyzicky to nevím. Tady to mám taky na 15. Tak jsme stojí městaří, výborně. Takže si dáme dortíček, já zkusím teda pro pivko a nějaký speciální značku mám koupit? Tady teplo. Rikouši? To je, ale nejde. Ne, normálně. Dvojí trošku, jo? Dvojí trošku pivíčka, jo? Jo. Tak. Rikouši. A kdo bude jíst teda, kdo bude jíst? Šenčel? Dáš si šenčel, dort? Co? Dáš si dort? Dám si. Tak i šenčel si dá, teď vůbec nejíte, chlebičky tady máte všechno. Sedni si tam. No my jsme to vytali teď. Já si musím pro pivko. Aha. Mám pro pivko. Jo. Pro pivko. No. Tak počkej, já vás tady nechám pro pivko, klidně už si tady rozkrajujte. Ať tady furt je to, já nehlučím, můžete říct, co chcete. No, co vás napadne? Stačí zatím? Jo. Tady mám teda ale tam, můžu to vypnout, to brčí trošku ten zvuk? Můžu to vypnout? Já jdu. Chci tam trošku jakoby brčí, můžu to vypnout? Jo, tak já to vypnout. Jo. Já jdu. Tady je slapa i 40 na roku. No. Je, ještě dalších 380. Zdáveš nejvíc, že jsi živý. Zázrakem. Tak po té nehodě to je zázrak. Děkuju paní doktoři a všichni jejich živu. To je zázrak, že je po té nehodě, no. Ty jo. Půl roku, proč jsi byl v nemocnici? Ležel jsi úplně. 2,5 roku. Ty jsi byl 2,5 roku? No. On byl 2,5 roku v nemocnici. Já nevím. Říká půl roku jsem to pamatuju. Ale já to položím, to bude lepší, ne, když to položím, no, ten dort. To se znovu zrozený. No, ne, nemá se to, aby to nespadlo. Já vím, já vím, já vím. Tak tady to máš. Tělko je 2,5 roku a ještě rok je rehabilitace. Ještě jeden, ten tam není takovýhle jeden. Ještě jednou. Počkej. Dobro, já jdu pro pivko, jo? Počkej, tam, to mi nějak to potřebuju. Ale na chvíli ne. Ne, to chci poslat. Chci říct, že jsme po práci, ten stadion zimní uklíze ty staračky. Jo, ale aj. Víš co, ne. Já nemůžu. A ty jsem vůbec nepřišel, on tam čekal ten den. Autobus jak tam byl, Georgios. A ty jsi tam nepřišel. Já jsem byl unavený. Já vím, ale že jsi tam vůbec nepřišel. On tam vůbec přišel zápal. Já jsem tady to úplně zapomněl. Já jsem ti volal asi hodinu předtím a teď pak už fakt trápal. No a ne, no to jsem spal a když mi ho balažili předtím. A já tam nemůžu... To zapomněl na práci, Sanduka, nechápeš to? Že mi do práce. Ale on mi povedal, že za 20 minut přijdeš. A já nemusím stíhat umít. Jo takhle, ale on asi před... Já nějak to No. Ne, to on má zákaz na lopatu, má všechno zákaz. Jo, nemůže do práce. Jo, má. Nemůže. Nemůže. Jo, pro pivko, jo, takže tady můžete jít. On má takzvanou rezervu. Vy klíče červí. Kde jsou? Jo, jo. Jdu, jo, pro pivko. Ty máš už? Tady ještě je. Já nechci. Tady ještě. Tak, tak, tady, jak vás dají? Ne, on nechci. Tam asi bude... Jej, pivko. Pojď, já ti to vystřídám, my si tady ten dort, jo. Pojď. Počkej. Kde vyšel? Pro pivo. Sám? No a kdo vyšel s ním asi? To asi pivo unese sám, ne? Nevím. Tak si to dej naležat, no. Mám ti to položit? No.
Co? Radši. Radši jo, viď? Jo. Neboj, tak, ono se to takhle může i synu, aby to bylo vidět na... Já jdu o těm, pojď mě krmit. Nejdu tě krmit. Takže já tě půjde nějak krmím. Jo? Ale to si asi ve mužničku, no skoro, že tam není větší. Jo, to je jedno. Ukaž, tak mě to jde. Počkej ještě, nesuněj si ještě. Proč? Já potřebuji ještě jeden kousek tady na ten talíř. Dort? No, to mám pro Jenží. Brž. Ty taky vtěpávko. Já se vem po to berek s sebou, to je pro Jenží. Tadadá. No, to se pak vem berek s sebou. Tak tohle tady, tohle nechám tady. Jo, počkej, co budu mít. Děkuji, Enky. Ukaž mi dál to pověsí na tohle sedla, to by bylo blbý, co? To by bylo hodně blbý. Super. Tyhle ty ovocný jsou stejně věčný. Bacha, no. Lezu nahoru, bacha. Já jsem tam tank. Kam jde? Kam se jdou si, ne? Víš, kam se jdou se mnou? Jdeš na je seky, ne? Já nechci na to. Já si musím nevím, napít. Tam máš napít, ne? No. No mám, ale... Zakouři se ještě potřebuji. A já vás vlastně netám. Vlastně teďka to tak vypadá, že jsem zazpomínala na svůj poprosy. Já ti ubál. Neboj se, nejseš první, koho grmím, dospělýho člověka. Jo. No jo. Ale zase nebuď na ní tak hodná. Nebo se o to je zamiluje a bude ti hulat každou chvíli. Prosím tě ty s tím zamilováním, ty pomlč, jo? Ty pomlč. Co jsi říkal? Že už radši držím hubu. Tak to tam se to říkáš mě. Ne, ne. Tak to tady stichlo, viď? No, tak to je. Bože. Člověk nemůže říct. Ne, furt dám mnoho, nevím někoho. Katiku, víš, že... Tebe miluju nejvíc. No. Když tě přebaluju. To tě miluju tak, až to šílím. No jo. Papaj. Kolika blije. Haló. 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 Papaj. Hej. No papaj. Čo? Hej. Hej, počkej zajci. No. No. Ty. Já se konečně venku. Jako to počasí umudřilo, to bylo hrozný. Tohle je. No, to pršalo, potom ale bylo senku, chladno, ale. No. Já jsem šla tadyhle to a... Dej tu ruku pryč. Dej tu ruku pryč. Ne, tak já jsem zakrý. Já mám potý. No hlavně mě nepropal bundu. Já mám ruku všude. Teda potý všude. Já mám ruku všude. Děkuji ti větu. Větu, to je jedno. Kassandro. Jak se jmenuje? Sandokan. Já ti dám do piči, víš? Nahoru Esmeralda. Já ti dám Esmeraldu. Já nevím, kde si dával. Tak mi pošli, tak ji podej tam ten třeba. No a to, ještě kde jsou. A díka nikam vidím. Tam máš, aha. No, ty a... No, to víš to. Kakaru, nahoru, když dávali poslední Esmeraldy, to jsem ještě chvíli práce a kvůli, fakt, tak to už je hodně dávno. Mám to hodně dávno. A dávali poslední díl a já jsem si kvůli tomu vzal dovolenou, abych viděl poslední díl. No, lidi chodili z práce dřív domů, to je pravda. No a já jsem si kvůli tomu vzal dovolenou. To bylo peklý. No, to chodili lidi to a takhle tyhle ty starý lidi, co byli v důchodňáku, tak je převezli, museli je převíst všechny do jídelny, přitom tam jako v té době ještě nebyly jako večeře nebo tak. A tam byly úplně všechny a to byly komentáře. Jo, to bylo pěkno. Zahrávky lidi, co taky měli, tak ho nemysle. Takhle tam zapíchli, tam vidle třeba, víš, nebo lopaty, motičky a teda televizi, jo, já jsem to pamatuju. Viděla, ne? A no, to vůbec tak stejný. No, proto to má to. Ten, ne Leonardo, Fernando. Fernando, ano, Fernando. Ty co dobrý, Sandokan.
Ten bol kratušen. No. Ale ten bol ten koko, nie? Žiary, nie? No. To si mal to... No. No. Jak si mal nie to... Wow. To si mal to na fasku, nie? To kokotinu. On si chcel, nie? To si mal to... Parení, to... Jo, jakou zvířu. A je to tovka. No. On žiary. Chceš ti ukrojit? Nie? Nechceš. Ne, to ty taky nechceš. Ne, já to mám dost, to bylo dobrý. Já to odnesu. Děkujem. To. Děkujem, paní. Děkuju. Ale op, za co pak? Máš dost? Jo. Jídlo nechceš? Polož to tam jenom. To nehaj tam, prosím. Polož to tam. Já potom jdu na jednu. Polož to já tam. Já jsem si měla jenom... Já tak, já bych tě... Ne, to... Já to... Tě musím nasledit. Já to dám na jednu. To tam jdu u mě jako na chlupě? Ne, já jsem tam nebyla nakonec. Aha. Nebyla, protože naši přijeli sem, takže já jsem tam nepotřebovala. Jeď. A navíc bylo na hůzmi, nebo jak to bylo. No. Chcete ty ubalit ty cigaretu? Jo, a uděláme vyměnu. Ty uvolně, tuhle tu a já ti dám normálně. No to je jedno. Spotánu, protože jsem bylo takovouhle cigaretu nekouřila, víš. Já mám to jedno. Ale to je normální tabak. To víš, tak, já to neříkám, že to, ale že to má větší ten, víš. No nevím, ale já no, to nevím. Má, to, no, to nevím. V každém případě ale má. Já si nevím, že kouřím vejmu. Když mi dáš normální cigaretu, tak to kouřím, jako když nekouřím. A teď ten tabák, to, ten hoří zase moc rychle. Zlatý vajgly. No? Tak zlatý vajgly. No, to je pravda. Tady ubalíš cigaretu, třikrát potáhneš a máš po cigaretě. No, no, to sice jo, ale... Kvá? Máš tu furt, nevěstíš zrovna, ale tak když někde... Prosím. Jo. Tento videosák ukončuji, ještě tedy uvidíte stále partičku povedenou v bytě. No a byl jsem u Punkyho. Kdo tam je a není, to se dozvíte pouze a jen, pokud si pustíte další díl. A já jdu na hrát kos. Uno, dos, tres.